Krásný den, milí diváci, vítám vás tady od naší pláže, na které už se pomalinku loučíme, bohužel za chvilku už porazíme domů. Doufáme, že tam bude krásné počasí. No a i když vlastně jsme de facto na té dovolené, musím říct, že teda osobně na této dovolené jsem si zatím asi odpočinul nejvíc, jak jsem si kdy na dovolených odpočinul, takže mám z toho radost. Ale samozřejmě už jenom to, že neustále přemýšlím, neustále řeším témata duchovní a celkově tak pořád i pozoruju lidi. Je fakt, že spousta Čechů, kteří jsou tady na hotelu, už jako zjistili, co děláme, dali jsme jim samolepky. Jedna paní už říkala, jak se moc těší na ty videa, takže jsme tady taky i občas jsme tady také vedli nějaké rozhovory, takže není to tak, že bychom opravdu celý týden nic neřešili a neustále si něčeho všímáme, neustále něco rozebírám, neustále mě napadají nějaké myšlenky a některé z těch věcí jsem chtěl dneska tedy říct. A to jedno z těch témat, které mě hodně zajímaly tady, je vlastně nezájem lidí o tu transformaci i všeobecně tedy o transformaci, ale hlavně nezájem lidí o věci, které by je mohly rozvíjet. A jak to vlastně vzniká, nebo proč to tak je? Je taky, když jsem to říkal Avě, tak mi na to řekla, protože nepřišel pokyn k transformaci. Což je samozřejmě pravda, prostě nepřišel ten pokyn, že se má jakoby prorazit ta schránka toho člověka, která ho chrání od těchto informací, ale ten pokyn si vlastně řídíme sami. Jo, to je taky důležité si uvědomit, že nejde o pokyn z hůry, že by se zdroj nebo stvořitel rozhodl, že najednou ty budeš prožívat transformaci, takže nám sešla nějakou energii. Jde o to, že se to vybíráme sami a je taky dobré přemýšlet nad těma důvodama, proč vlastně člověk si tu transformaci brzdí nebo nějakým způsobem blokuje. Jedna z těch důvodů je samozřejmě, že si to nedovoluje. Další z důvodů může být i to, že když se to dělá přes kyvadlo, tak je tam jedno slovní spojení, kterému se říká duchovní sebevražda. A to je právě, že se člověku v historii, ale může to být i v tomto životě, ale většinou je to v minulých životech, že se jim stane něco, kvůli čemu zanevřou na svůj duchovní život a na prožívání duchovních věcí a rozvíjení se. Takže občas to bývá z důvodu prokletí, hrátky s černou magií, jo, nebo nějaká zrada od nějakého duchovního člověka, nebo to klidně může být i v rámci náboženství, když třeba se někdo se vlastně zkamarádí s někým, o kterým si myslí, že to s ním myslí dobře a věří mu bezmezně a pak ho ten člověk zradí nebo mu nějakým způsobem ublíží. Takže i to se může stát, že vlastně potom, co člověk prožije nějakou tu špatnou zkušenost, tak se vlastně ten člověk na to vykašle, zkráceně, a rozhodne se tedy, že ten duchovní život nebude prožívat, nebo si aspoň dá třeba nějakou pauzu na ten život, jo. Takže ani nejde o to, že bychom ty lidi mohli nějak nutit, protože pokud jim o tom začneme třeba povídat a v nich se to prolomí, tak je to právě proto, že to měli naplánované a že my jsme tím spouštěčem. Nejde to rozhodně, je důležité uvědomit si, že to nejde na sílu. Že to není tak, že pokud někdo má, teď tady nějaký ticho, přestaly vlny, že když někdo prostě má projít tou transformací, tak může být spouštěč jakýkoliv. A pokud se někdo rozhodne, že ne, tak se může stát opravdu cokoliv a ten člověk si přesto neřekne, nebo jakoby přesto nenechá, aby ho to nějakým způsobem ovlivnilo. Takže i to je jedna z těch věcí, proč ty lidi vlastně se o to nezajímají, protože my jsme se tu potkali s několika lidma, povídali jsme si a je právě zajímavý vidět, jak někdo je tomu otevřený a někdo to řeší a někdo to prostě odmítne, nepřemýšlí nad tím a nemá důvod nad tím přemýšlet nebo ani nějak touhu nad tím přemýšlet. A to mě vždycky potom dostane do takového stavu, když potom sledujeme různé kanály na YouTube, kde prostě jedno, co nebudu jmenovat, ale jsou to prostě vlogy od jedné holky, která prostě 2 měsíce začala vlogovat a měla kolem 400 tisíc odběratelů. Jo? A její videa byly o tom, jak se někam přestěhovala, jo? Ale přitom to byla neznámá osoba. Jo? Jako není vůbec, že by to byla nějaká celebrita, která se dala na YouTube, byla to neznámá žena.
která začala natáčet vlogy o tom, jak se stěhuje, o tom, jak koupe psa, o tom, jak si koupili nový gauč, jo, a má o tom 15-minutový videa a má to prostě 400 tisíc odběratelů. A to nevím ani teď, protože to už je nějakou dobu, co jsem se na to díval. Jo, a teď tady prostě několik let tady běží Příznaky transformace a těch odběratelů je přes 30 tisíc, což je sice skvělý číslo, ale když pak to člověk vidí ve srovnání s těmi videí, které opravdu jsou videa, které můžou ubližovat lidem, tyhle ty videa jako vlogy jsou takový neškodný, ale nic to vlastně jakoby nepřináší. Jo, a je zajímavý, že vlastně na tom YouTube tak většina těch diváků, co tam jsou, co právě se dívají na YouTube, protože to už je ta mládež, ty mladí lidi, kteří vlastně už se nedívají na televizi, ale dívají se, tak ty si dívají se na kanály nebo si dávají odběratele různý videa, které jsou podle mě jako stupidní, takový hloupý, zbytečný, nic nepředávají, občas je tam nějaký humor, ale jinak je to takový o ničem. Tak vlastně čím to je, jo? Tak samozřejmě je to tím, že to, o co se zajímáme my, je velice úzký okruh informací, který pustí jenom někoho. Jo? A toho, koho to pustí, tak ten si většinou, a nemusí to být jenom Příznaky transformace, můžou to být nějaké stránky nebo i jiné třeba YouTube kanály, tak ty je potom dokážou velmi dobře saturovat, protože těch témat a různých hostů a různých jakoby informací je tam skutečně hodně. Takže když už se k tomu člověk dostane, tak už to celkem jde, ale je fakt zajímavé sledovat tu úspěšnost těch pro mě kravin třeba, jo, který nemají vůbec žádnou hodnotu a že se na to dívají lidé, kteří hlavně potřebují nějak utéct od toho světa, potřebují vypnout, potřebují řešit něco jiného, potřebují zabrat tu mysl, stejně jako když si pouští hudbu a nebo si pouští televizi, tak je to vlastně proto, aby to utišilo ty jejich myšlenky, aby vlastně nevnímali, aby necítili, jak se skutečně cítí. Jo? A může to být klidně i alkohol, který taky hodně otupuje lidi, ale fakt, když si to člověk dá, tak najednou prostě přestane přemýšlet, jo? Nic ho vlastně netrápí, jo? Ale sice se pak probudí a problémy jsou tam pořád, jo? Ale v tu chvíli prostě mu to skutečně pomůže. Takže lidi tohle to hodně používají na to, aby tedy unikli do nějakého iluzorního, nereálného světa, které jim poskytnou právě buď ty různý kanály, nebo třeba i ten alkohol, což jsem chtěl právě o tom mluvit v dalších bodech, ale nechám si to i na jiné videa, protože toho je docela dost. Nebát se uvolnit, jo? Protože tam je třeba, to je třeba zajímavý, že kdo má zkušenosti s alkoholem, tak pokud ten alkohol požívali v takovém tom přiměřeném množství, jako že si dáte sklenku vína večer, ne třeba každý den, to už taky si myslím, že je úplně normální, ale když si dáte prostě sklenku vína večer, tak se prostě pak cítíte dobře, jste takový uvolnění, jste takový v klidu a moc vás třeba netrápí věci. A myslím si, že jednou za čas je to třeba a rozhodně nejsem proti tomu, aby si někdo dal sem tam alkohol. Pokud samozřejmě někdo pije každý den, nebo prostě pije tak, aby zapomněl, nebo pije tak, aby se otupil, že to do sebe kope prostě jednu za druhou, tak tam už je nějaký problém, ze kterého to plyne a tam už bych se spíš věnoval tomu problému. Ale jinak chtěl jsem o tom mluvit právě v rámci toho, že ke mně na terapie nebo na kurzy chodí různí lidé, kteří třeba vůbec nepijou, jsou takzvaný abstinenti, což si myslím, že je jako v pořádku, ale zase jde o to, jaký člověk má v tom ty emoce. Jo? Takže když si prostě představíte, jo, tak nepiju alkohol. Proč nepiješ alkohol? No, tak jako nikdy mi to nějak nechutnalo, neoslovilo mě to, když jsem prostě pil, tak nic moc. Táta prostě byl alkoholik, takže vím, že to dokáže jako ničit ty životy a tak dále. Tak to si myslím, že jakoby dobrá jakoby odpověď pro to, proč se člověk nepije alkohol. A pak se někdo zeptáte, proč pije alkohol a on vám řekne, alkohol je hnusný, ničí rodiny, je to prostě svinstvo a už tam vidíte, jak tam má v tom ty emoce, jak tam má ten hněv, jak tam má tu agresi, jak tam má tu netoleranci a teď sedí a vidí někoho ožralýho nebo někoho, kdo pije a říká si, to je zlej člověk, on pije prostě, jo, nebo jako že někdo kouří, tak prostě jo, on je kuřák, to je hrozný, bude mít rakovinu, umře a tohleto, tak vždycky jde o to, jaký k tomu máme ten postoj, jaký je ten záměr za tím, že nepijeme. Jo, takže buď nepijeme, protože prostě to nemáme zapotřebí a chápeme, že to třeba ostatní mají zapotřebí,
A pak třeba nepijeme, protože to nemáme zapotřebí, ale úplně to nenávidíme a odsuzujeme potom ty, co pijou. Jo? Takže tam je zase dobrý navnímat si, jaká je ta naše motivace. A nemusí to být jenom s alkoholem, nemusí to být jenom s cigaretama, může to být i s masem, může to být celkově s názorama nebo s politikou. Jo? Takže prostě buď to člověk bere tak, že to je nějaký jeho názor, nějaká jeho zkušenost, anebo se to většinou hodně přebírá od těch rodičů, jo, který vlastně sedí někde. Většinou to může být tak, že třeba matky, otec se třeba upil k smrti a teď ona celý to dětství tomu dítěti říká, alkohol je hnusný, lidi prostě jsou zlí, nebo pak jde někdo vožralý, a říká, pojď se na to vožral, ten je zase vožralý. A teď to dítě vlastně převezme tyhle ty vzorce, a pak vlastně jedná na základě nich, takže je taky zajímavý zjistit, uvědomit, odhalit si, proč mi nějaká věc vadí, proč k tomu vytvářím odpor a negativní emoce. Protože pak nás to jakoby ničí, nebo dostává nás to do nějakého diskomfortu, disharmonie. A jakmile vás něco naštve, něco rozesmutní, něco vás nahněvá, tak tam máte nějaký problém a ovlivňuje vás to. Jo, takže i tohle je dobrý si třeba zjistit, odkud to plyne, jestli třeba nemáte někoho v rodině, kdo s tím měl problémy, nebo jestli jste v dětství neslýchávali nějaký nadávky na to téma, jo, a snažit se to nějak vyřešit, protože vy stejně buď nebudete pít, ale budete trpět tím, že ostatní pijou, budete nenávidět alkohol, vytvářet vůči němu odpor, negativní energie. A nebo nebudete pít, ale bude vám to úplně jedno, že ostatní pijou, nebo nebudete mít v tom ty emoce. Já si myslím, že je hodně velký rozdíl. Takže o tom jsem chtěl taky mluvit, že to opět souvisí s těmi traumaty, které máme v dětství. Takže já třeba znám spoustu lidí, kteří třeba nepijou, ale právě řeknou, že nepijou, ale že to ostatním neberou, že třeba i chodí do hospody, jenom prostě nepijou. No a pak jsou lidi, kteří opravdu třeba jim řeknu, že si po terapii nebo po kurzu, že se těším, že si dám pivo. A oni už kolikrát jakoby je na nich vidět, jak jako jsou úplně v šoku, že si dám to pivo. Jo? Ale proč? Jako, co je na tom tak špatného, že si člověk dá prostě alkohol? Jo? To už jsou takový jako dogmata. Téměř, že už třeba my se o tom bavíme občas s Jardou Greenwaldem a on měl naplánovanou nějaký celodenní terapii, že měl někam jet a dělat tam terapie, očištění prostoru a všechno. A pak najednou pár dní předtím, než tam měl jet, tak mu ten člověk napsal, že když zjistil, že ve vysílání řekl, že jí maso, že tu terapii ruší. Jo? Jako, co to je za šílenost? Jo? To už jako, když někdo, jak byl, kdysi byla ta kauza, že, jo, že ten, já nevím, kdo to byl teď, jestli Jakl, nebo nevím, nějaký, byl to někdo jiný, ale to nevadí, nějaký zpěvák, že měl někde vystupovat a když už s nima domluvil všechny věci, tak mu napsali, že zjistili, že volil SPD a že prostě ne, že to ruší, že nemůžou pracovat s někým, kdo prostě jako podporuje SPD, tak je to opět to samý, jo? Že žij a nech žít, a když prostě někdo je na takový úrovni, nebo někdo prostě to takhle dělá, tak ať si to takhle dělá. Ale když prostě zjistím, že, a to už jsem slyšel od více lidí, kteří měli obrovský konflikty, když třeba na terapii někdo přišel nebo začal s někým spolupracovat a pak z nich vylezlo, že pijou alkohol třeba, jakože si na Silvestra dali alkohol anebo že jí maso, tak ty lidi okamžitě v hysterii, v obrovský hysterii a v agresivitě ty lidi prostě poslali pryč nebo to zrušili, jo, a to není normální. Protože člověk by se neměl posuzovat podle toho, co dělá. Samozřejmě berme to tak, že když někdo zabíjí nebo někdo je násilník, tak samozřejmě tam to nejde jak přehlížet. Ale když prostě někdo dělá něco, co nikomu neubližuje, když ano, řekněme, že to maso ano, ale prostě jsou to takové ty běžné věci, tak tahle ta hysterie kvůli tomu je opravdu úplně zbytečná. Takže to je jenom takové zamyšlení, na kterým jsem přemýšlel v rámci těch témat. Takže mějte se krásně a někdy příště zase na viděnou.